Ahojte, zdraví vás Jakub z internetového obchodu Veselý drak a jsem zde s dalším parádním pokémoním videem, ve kterém vám představím tady tuhle horkou novinku, což je Legends of Johto GX Collection Box. Je to box věnovaný tady těmhle trojici legendárních pokémonů, což je Raikou, Entei a Suicune. A v podstatě rok 2018 je v úzovkách rokem legendárních pokémonů, protože Pokémon Company je dává do nejrůznějších digitálních produktů, a dostalo se samozřejmě i na karetní produkty a v podstatě tady tenhle Johto GX box je prvním boxem z téhle legendární série. Jinak tady tahle trojice legendárních Pokémonů naposledy vyšla tady v téhle trojici 3-packů, kde se jedná v podstatě o klasický 3-pack s tím, že každý z téhle trojice Pokémonů zde měl svůj označek. Tady se můžeme mrknout na Suicuna, Raikou a Entei a v podstatě od tady těchto tří peků až do těch o nich nějak moc nebylo slyšet, ale jelikož Entei vyšel v Shining Legends, Raikou je teď nová promokarta, tak jsou zpět a v tomhle parádním boxu. Jinak, když to řeknu blbě, bohužel tady tenhle produkt vyšel ve dvou verzích, americká, ta je něco rozdílná a tady tohle je evropská, která je dostaná v Evropě, protože ta americká se sem oficiální cestou nedostane a i my a i některé e-shopy z začátku promovali tady tenhle produkt ve své americké verzi, která je o něco rozdílná, ale to vám vysvětlím až později. Teď se mrkneme na tady tenhle parádní Johto GX boxík, jak vypadá v reálu, co tam najdete, co tam nenajdete a ať víte, jak vypadá, protože obrázky občas klamou, tak ať nejste uvedení v omyl. A jinak jedná se o, teď již to můžu říct, tak klasicky velký pokémoní boxy, který obsahuje hromadu boostrů, promokarty a jumbo kartu, která je svým způsobem unikátní. A jukneme se prvně na tady tenhle produkt nějak tak 360. Omlouvám se za odrazy světla, ale bohužel s tím nic neudělám. Z zadní strany je klasický ilustrace, flavor text a popis produktu, kde můžete vidět, že to obsahuje dvě foilové promokarty s Pokémonem GX, jednu obří foilovou jumbo kartu, pět boostrů a kartičku s kódem do Pokémon Online. Teď se na to juknem trošičku zblízka, začneme Pokémonem Raikou, protože ten je jako z bursu nová promokarta, exkluzivní pro tady tohle balení, takže pokud je chcete zařadit do sbírky nebo balíčku, určitě po tomhle boxu sáhněte. Entei GX, to je, dalo by se říct, starý známý Entei GX ze Shining Legends, ale v tomhle produktu vyšel s novou ilustrací, dostal alternativní obrázek, takže pokud nechcete trhat booster Shining Legends kvůli Enteovi, tak vám stačí pořídit si tady tenhle Johto GX boxy, kde získáte Entei s alternativním obrázkem plus z brusu nového Raikou GX. A v podstatě, nebál bych se říct, hlavním tahounem tady tohohle produktu je tahle unikátní jumbo karta. A jak můžete vidět, tak jsou na ní všichni tři tady tyhle legendární pokémoni. HPček mají, nebo má tady tenhle triple pokémon 500. A nevím, jestli to půjde vidět, ale útok má tady tahle triple karta 1000. Co značí to, že je to prostě speciálně udělaná karta vyloženě pro tady tenhle produkt. A není to žádná zvětšená verze klasické karty, protože žádná karta s takovými parametrama nevyšla a snad oficiálně ani nevyjde, protože by to byl úplně brutální brutus. A pokud máte doma nějaké pokémony s HPčkama 500, 600 tisíc, 10 tisíc atd. A s takovými nesmyslnými útokama, tak to jsou čínské padělky a žádné oficiální karty nemají takové velká čísla. Najdeme zde teda na tady tenhle triple kartě obrázek Pokémona Raikou, Suicune a Entei. Všechny jsou tady v téhle nádherně, parádně foilové jumbo kartě, která je v podstatě k dostání pouze tady v tomhle boxu a je to svým způsobem unikát. Nějakou dobu zpět vyšla obdobná triple karta, ale popravdě si nepamatuju, k jaké příležitosti, jaký tam byli Pokémoni. Takže to tady tohle taková exkluzivka, kterou Pokémon Company netiskne nebo nedělá do produktu nějak tak často. A když se jukneme na těch boostry, tak tam vidíme, že je tam pět kousků,
každý po 10 kartách. Jsou tam dva z Ultra Prism, jeden je tam z Burning Shadows, jeden je tam z Breakthrough a jeden z Primal Clash. Takže zde máme v podstatě dvě aktuální edice, protože tady tenhle box vyšel 6. dubna roku 2018. Ultra Prism je ještě zhruba měsíc aktuální edici, takže je to nejaktuálnější edice. Burning Shadows, to je za mě taky super, protože s Crimson Invasion mají někteří rozporuplné pocity, kdežto Burning Shadows je super, takže je to dobrá volba. A plus jsou tam dva boostry ze staré XY série, Breakthrough, ta už je nějakou dobu vyprodaná, takže to je pecka, že to sem zařadili. Primal Clash, ta se občas objeví v nabídce pár dodavatelů, ale taky už pomalinku dochází, takže je super, že tam dali dvě starší XY série, že tam nedali Fate Skull a Steam Siege, co dávají snad skoro do každého dárkového produktu. Tak je super, že jsou tam v podstatě dvě aktuální edice a dvě staré, které potěší sběratele, ale i hráči tam třeba na expanded formát tam můžou něco zajímavého rozbalit. Jak jsem říkal, Raiku GX z Brusu, nová foilová promokartička, Entei GX reprint ze Shining Legends, ale dostal alternativní obrázek. A tady tenhle Jumbo, a tady tahle Jumbo karta, ta je prostě legendární kartou pro tady tenhle produkt. No a jak jsem v úvodu říkal, tak tady tohle je evropská verze, i my na Pokémon Guru a na e-shopu jsme ze začátku anoncovali a prodávali vzezření té americké verze, protože jsme tady tenhle produkt neměli fyzicky k dispozici a všechny informace na netu se v podstatě týkaly té americké verze. A když to řeknu ve stručnosti, americká verze je v podstatě úplně samá jak tady tahle, vizuálně vypadá trošičku jinak, má tam navíc jeden booster a plus je tam navíc se Suicunem odznáček a házecí mince. Jak vidíte tady, tak zde máme Raikou, Enteje a Suicun tady chybí. Je v podstatě jenom na tady téhle jumbo kartě. Kdežto v té americké verzi má Suicun svůj odznáček a házecí minci, takže byť tam nemá svoji nějakou kartu, tak je tam zastoupen aspoň nějakým způsobem, kdežto ta evropská verze ostrouhala. A plus, jak jsem říkal, tak ta americká obsahuje 6 boosterů na místo 5. A ze začátku byl hype, že tam bude booster nebo boostery z Forbidden Lights, což je Sun and Moon 6, která vychází až začátkem května, takže by to byl v podstatě úplně první Pokémoní produkt, kde jste mohli rozbalit boostery z nové edice o měsíc dopředu. Ale jak se ukázalo, tak to není pravda. A ani v té americké verzi nenajdete boostery Forbidden Light. Jsou tam taky namíchané Ultra Prison, Generation Z, tam Sun and Moon 1, Primal Clash a teda, takže jsou tam v úzovkách obdobné boostery, ale jich tam 6, takže nevíme, jestli to Pokémon Company udělalo na schvál, nebo prostě co se stalo, že z začátku byly informace takové. Nejde v podstatě o ten rozdíl, ten obsahový, ale spíš o ty boostery Forbidden Light, že tam měly být, protože i na obrázkoch, které se dostaly ven, byly boostery z Forbidden Light, takže kdo ví, co se stalo. Každopádně tady tohle je oficiální evropská verze, která se distribuuje v Evropě a kterou si u nás můžete zakoupit. Americká verze, jak jsem říkal, ta oficiální cestou zde k dispozici není a dovoz je popravdě z Ameriky dost drahý, takže se to nevyplatí sama ani jednotlivě dovážet. Takže takhle vypadá oficiální verze, která je v celé Evropě v distribuci a v prodeji. Když jsem se díval na zahraniční evropské e-shopy i některé české, tak kdo to měl v nabídce, tak to pořád anoncoval jako americkou verzi, měl tam obrázek z americké verze, který je špatný, takže se proto nedivte, když si to objednáte s označkem a 6 boostery, že dostanete tady tuhle verzi, protože to neupravili. Když jsem se díval dneska ráno, tak některé e-shopy už to pomalinku začínají upravovat, tak už by se to mělo v následujících dnech nebo týdnech spravit, ale z toho důvodu dělám i tady tyhle videa,
protože se to stává málo kdy, že jsou k dispozici dvě verze a neví se o tom. Většinou už jsou těch produktů ví, že tam je třeba, nevím, figurka, takže figurky ty se do Evropy vůbec nedostanou, místo nich máme jumbo karty, takže u těch produktů už je jasné, že jo, americká verze je s figurkou a evropská verze je s jumbo kartou, ale u tady téhle se nevědělo až do té doby, než jsme to naskladnili a popravdě jsem byl z toho překvapený. Tak i z toho důvodu dělám tady tyhle videa s rychlým představením, kde vám to ukážu, jak to vypadá v reálu. Protože, jak to říkám, kolikrát fotka klame, nebo nějaké původní prvotní informace jsou takové a realita je onaká. Tak ať víte, jak ty Pokémoní produkty vypadají v reálu. Jinak doufám, že se vám tady tyhle představení produktů a plus nějaký ten můj názor k tomu líbí. Pokud jo, můžete šupnout tady k tomuto videu lajčík. Pokud se budete chtět cokoliv zeptat, zjistit, přeptat, tak to napište dole do komentářů a když tak klidně můžete tady tohle video sdílet i na vašich sociálních sítích, připoslat to kamarádům, ať ví, jak tady tenhle produkt v reálu vypadá, protože kor tady u tohle toho produktu je to ošemetné, že obchody a e-shopy to můžou inzerovat tak a realita je úplně jiná. Ode mě je to vše, budu se na vás těšit u dalšího videa a mějte se pěkně, ahoj.